Čau lidi, vítám vás u nového videa. Dneska jsme tady v Březové u Sokolova, což je pro mě v podstatě přes celou republiku. Ale vždycky se sem kam mega rád vracím na tyhle ty závody. Je to vlastně dneska tady mistrovství České republiky v bike trialu. A zároveň je to jeden z posledních závodů letošní sezóny. No a jsem na to zvědavý, jak jsem říkal, rád se semka vracím, protože vlastně když bylo jedno z mých prvních mistrovství světa, někdy v roce 99 nebo v roce 2000, když jsem byl takhle malinký, tak jsem vlastně tady závodil a jelo se tady mistrovství světa několikrát za můj život, takže jsem tady toho zažil spoustu a mám to tady mega rád. A zároveň i taky spoustu závodů mistrovství republiky jsem tady odjel, takže ten terén tady perfektně znám. Dřív se jezdili sekce v lese a ještě tady na jiném místě, teďka jsou jenom tady takhle dole, to vám všechno ukážu, až odstartujeme dnešní závod. No a mega se na to těším. Moc jsem toho za poslední dobu na trialovém kole nenajezdil, takže jsem zvědavý, jak mě to dneska půjde. Doufám, že si nic neudělám. A jdeme si to užít. Mělo pršet, nakonec je krásně, takže to bude určitě parádní den. Takže pojďme odstartovat a jdeme na to. Když by se mě dneska něco stalo, je tady nachystaná ambulance. Když by se mě dneska až moc dařilo, čeká tady tohle. Kdybych neměl při závodě energii a měl jsem hlad, můžete si dát klobásku. Kdybych měl velkou trému a dneska jsem se z toho po, tak jsou tady tojtojky. Ježiš, pardon, omlouvám se. Tak máme odstartovaný a jdeme tady na první sekci. Už se trošku oteplilo, tak si dáme mikinu a dáme tady tohle. A potom další vám natočím z hlavy s nějakým komentem. Jsem na to zvědavý, docela jsem teďka pár víkendů vynechal skrz exibice, takže jsem nějaký závody nejel, tak uvidíme, jak mě to půjde, jestli jsem z toho úplně nevypadl. Jdeme na to. Jdeme na to. Čas. Tak máme to tam, první sekce za mnou. Docela taková sekce na rozježdění příjemná. Takže pojďme na další, která už bude o něco těžší. A to vám rovnou ukážu. Jo. Děkuju. Jasně. Tak jsme tady na druhé sekci. Projdu vám ju. Já jedu tady tyhle ty žlutý elitní šipky, což jsou ty nejtěžší věci. A nejvíc nabitá kategorie, jedeme tady nahoru. Tady z tohohle toho úzkého odrazu výskok sem. Pak jedeme tady, tady a tady se zase takhle vracíme dolů. Tady tenhle ten seskok, můžete vidět, že to není úplně nejmenší. Je to takový technický a je tam takový horší nadobrždění, ale to půjde snad. Tady si musím dávat pozor, abych si neštrejchl pedálem před ním a tam už je cíl, takže jdeme na to. Na dnešní závod jsem vyladil gír. Jsem celý v bílým, někdo mě tady říkal, myslím, že jsou malý z pokojů, nebo co, nebo jak mě to ještě říkali? Pekář. Nebo inseminátor. Dneska jsem tady přijel pest chleba, mám bílý kolo, bílý kalhoty, Nine Yard, bílý triko Vaša a ani jsem se to jako neladil dopředu, spíš to, že byla dneska kosa, pěkná ráno, bylo asi 10 stupňů a po tady těch teplech, co teďka poslední dobou byly, to bylo docela překvápko, jinak bych jel v kraťasích, takže jsem tady vyladil gír do bíla. Doufám, že přinese štěstí dneska. Tak jdeme na to. Nesmím udělat žádnou blbost. Tady. Tak. Teďka si hezky naskákat tady na odraz. Je to tam, super. Přes kůček. Tak. První těžká pasáž za mnou. A teďka tady ten sjezd nebo seskok. Tady nic nepodcenit. A jsme dole. Tak. Haló. Tak. Uf.
tady vymotal z té technické pasáže. Jsme v cíli. Pohodička. Děkuju moc. Díky. Takže druhá sekce za nula a jdeme na další. Tak máme tady další sekci, jedeme tady nahoru. O, teď jsem malo spadl. Tak, tady jsou modré šipky, takže tam já nemůžu, takže musím jít tady z boku výskok na tenhle kámen. Potom tady tenhle kámen, tady a potom je tady takovejhle nepříjemný sjezd po těch šutrech až úplně dolů. Na to jsem zvědavý. Ano? Prosím tě, hrozně nepříjemná rozhodčí, tak vám tam. Doufám, že bude hodná, ale tady ten sjezd není hodný. Tak trošku nám začalo foukat, tak snad je to z toho kola sfoukne. Tak, tohle by šlo. Tak. A jdeme dál. Skuček, fotka pěkná. Čas? Minuta 24 a teď tady tenhle ten docela fouká zrovna, to je teda docela na houby, snad mě to nesfoukne. Tak a tady přes kůček a do cíle. Přímo ke kládě. Yes. Děkuju moc. Není zač. Tak máme další sekci za sebou, další nulka. Sekce jsou docela kratší, i když jsem se u toho zadýchal dost, protože jsem poslední dobou tolik netrénoval na trialovém kole, takže ta fyzička už je takhle ke koncu sezóny trošku slabší, ale zatím je to furt ještě dneska dobrý. Jdeme na další trať. Tak jedeme si tady v manuálku na další sekci. Hop. Tak další sekce, jedeme tady na ty klády, tak tady na balanc, krásně okolo, krásně, pak tady, a to se vám proběhnu rychle, protože jsem se rozhodl, že vám dneska natočím všechny sekce, celý jedno kolo, tady pak zkusím naskočit na tu kládu, tady doufám, že se mi nestrhne kůra, pojedu tady nahoru, pak se tam nějak otočím a tady je cíl. Let's go! Tome, jak to jde dneska, dobrý? Nemůže být nic lepšího. Sami nuly? Zatím samý. Tak to jsi dobrý. Doufám, že nezůstanu nulou. Můžem? Tak jedem. Čas. Tady to nepodcenit, tady tu rovnovážku, protože vždycky se může jakkoliv smeknout ta kůra. A někdo teď kůru dávám, jo. A teď tady máme tady tu pasáž, kde budu se modlit, aby ta kůra vydržela. Tohle musí být přesný a naštěstí se to podařilo. Tak, otočíme se. Hop. Nula. Číslo jedna, yes. Druhé kolo, nula bodů. Dobrá práce. Děkuju, holky. Krásná práce. Děkuju. Díky moc. Tak máme tady další sekci a to si opět natočíme ne z helmy, ale normálně z ruky. Mám tady svého osobního kameramana dneska, Lukáš Budiánek. Takže ta sekce je tady, tam a končí někde až tam. Takže to jsem vám toho moc neřekl, uvidíte to teďka na videu. Jdeme na to, doufám, že se bude dařit. Čas. Tak.
Další nulka, minuta 18, takže ještě mě zbývalo docela dost času, je to tam pecka. Tak akorát jsme tady dorazili k sekci, která je podle mě úplně nejtěžší z celého závodu a uvidíme, jak dopadne. Je tam takovej pěkný výskok s kopáčkem. Poslední dobou mě trošku začal přeskakovat napínák, takže mám největší strach na tom rozjezdu, aby mě nespadl řetěz, ale věřím tomu, že to půjde. No a teďka vám ji ukážu a dáme si ji opět ne z helmy, ale z ruky. Kámoš mě to opět natočí a myslím si, že by tady ta sekce mohla vypadat hezky a kdyby se mi povedla, bylo by to fajn. Takže pojďme na to. Takže tady je začátek, jede se takhle, je takový technický, přejede se to. No a tady už se blížím tady k tomu výskoku. Tady je krásně rozjezd, tady je krásný kicker a možná to bude docela zkreslovat, ale je to poměrně třeba vysoký jak já. Takže uvidíme, jestli to půjde. A jakmile se dostanu tady přes tenhle skok, jestli se dostanu, tak tam vlastně je taková kláda na balanc, tady je seskok, tady se to takhle ještě objede a tamhle je cíl. Takže pojďme si tady teďka užít tady tu sekci, já se na ní těším moc a doufám, že mě nesklame. Let's go! Jdem. Ten výskok byl docela v pohodě nakonec, takže jsem rád, že to mám za sebou a jdeme dál. Čas? Minuta 23. Číslo jedna, druhé kolo, nula bodů. Asi to nebude na tom GoPro slyšet, ale mám tady doma dneska fan klub, jaký jsem dlouho teda neměl. Takže další nulka a je to tam. Děkuju moc. Tak jsem to dneska vyčistil, první i druhý kolo za nula trestných bodů, což znamená úplně bezchybně. A jdeme vrátit kartu. Myslím si, že jsem to prodal docela rychle. Jsem rád, že jsem vám po dlouhé době mohl natočit nějaký video ze závodu a uvidíme, jak to dopadne, snad by to dneska mělo klapnout na prváka. Jistě nemůže být nikdo jiný než Vašek Kolář, nula trestných bodů. Dneska mě to tady bavilo natolik, že jsem si po závodě ještě vzal kolo a chvíli jsem si byl pojezdit a nakonec mi povedlo tady ten velký kámen, který byl v závodě, dát až nahoru na zadní. Takže vám pustím klipek z mobilu teďka a udělalo mě to radost. Dnešní závod máme u konce, já musím říct, že jsem si to mega užil a skvěle jsem si zajezdil. Sekce byly fajn připravený, byly možná letos trošičku lehčí, ale možná, že to bylo fajn, protože člověk se aspoň dobře povozil a za celý závod jsem měl 0 trestných bodů, což znamená vlastně úplně bez chyby, takže jsem vyhrál. A tady mám vždycky obrovský pohár, jak jsem vyhrál takový ten Stanley Cup a je halus, že tady jsem vlastně já z nějakého roku 2010, z nějakých závodů, takže jsem vyhrál pohár sám se sebou. No, to máme tady z Březové u Sokolova všechno a co dodat, vlastně jediný to, že bychom si teďka mohli vyhlásit konečně soutěž o dres a kalendář. Tak je na čase si vyhlásit teďka soutěž, měli jste mi napsat pod video Bike Gymnastic komenty s nápadama, jaký video bych třeba mohl natočit. Bylo vás tam spoustu, bylo tam spousta super nápadů, takže postupně určitě nějaký budu realizovat. Každopádně některé nápady byly nereální, ale byly tam taky nápady, které už jsem doposud dělal. Takže kdo tyhle ty videa ještě neviděl, určitě na to mrkněte. No a za mě to vyhrál Jan Johannes GP4XM s komentem: chtěl bych vidět tvoje skill na street kole v rychlebech. Je třeba poslat směrem nahoru nebo zkusit vyskákat T-Riz? Tohle jestli dáš, tak myslím, že budeš první a asi jediný, kdo tohle to zapíše. Tenhle ten nápad už jsem taky nějakou dobu měl a určitě bych ho chtěl zkusit zrealizovat. Nevím, jestli to stihnu ještě teď na podzim, ale když tak to udělám na jaře.
a přidal bych k tomu ještě Whistlera v Trutnově a zkusil bych tyhle ty pasáže na těchto těch známých českých trailech vyjet nahoru. Vemu si na to určitě trialový kolo a uvidíme, jestli to bude reálný. Nemůžu to slíbit, protože si to nedovedu vybavit a dokud jsem to neskusil, tak nevím. Ale určitě si myslím, že by to stálo za video a mohlo by to být hodně zajímavý, kdyby se mi to podařilo. Protože dolů je to easy, nahoru by to bylo úplně o něčem jiným. Takže díky moc za všechny komenty a nápady. Ale vítězem je teda Jan Johannes, /GP4XM a poprosím tě, kámo, aby ses mě ozval na Instagramu nebo přes e-mail, vlastně jakkoliv, a vyhráváš tenhle ten kalendář a tenhle ten dres, kterým jsem měl dva závody, je samozřejmě vypraný, je s mým podpisem, Six Series dres, vaše logo a je to jeden z mých oblíbených dresů, který jsem kdy měl, takže pošlej adresu a já ti tam odešlu tyhle ty skvělé ceny a doufám, že si to užiješ. Doufám, že vás dnešní video bavilo a vidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Jezdíte na kole, kliknite tam odběr mého YouTube kanálu, budu rád. A vidíme se další neděli v 8 hodin u dalšího videa. Čau!